Milí bratři a sestry, a nejenom vy, které vidím, že je tady řada bratrů a sester, přátel a hostů, které nevidím, kteří vidí nás, a my jsme rádi, že tak můžeme spolu tady v Domě Božím uctívat Pána Boha, otevřít jeho slovo a nechat ho k nám promluvit. To, že jsou Velikonoce, je poznat i našem sboru. Někteří členové, kteří jsou tady vždycky pravidelně, tak tu nejsou. Jiní zase, vás, hosty, co vidím, tak tady nebýváte tak často a teď díky tomu, že jsou Velikonoce, tak jste tu. Je víc času, můžeme přijít a vzájemně se navštívit. Víte, když se řeknou Velikonoce, každý si může představit cokoliv, třeba i to, tu dovolenou, den volna. Pro věřící lidi je, a pro křesťany jsou Velikonoce připomínkou smrti a vzkříšení Pána Ježíše Krista. Je to tak? Ale je zajímavé, že Pán Ježíš Kristus sám ustanovil něco jiného jako připomínku své smrti a vzkříšení. Co pak to bylo? Večeře Páně. Myslím si, že to ale nestojí jedno proti druhému. Dokonce, však víte dobře, je nám doporučeno, abychom velmi často přemýšleli o smrti a vzkříšení Pána Ježíše. A tak i když jsme měli večeři Páně před 14 dny, co je na tom, že dnes budeme znovu vzpomínat a myslet na to, co Pán Bůh udělal pro nás a kolik ho stálo naše vykoupení. To je téma, o kterém chci spolu s vámi přemýšlet. Pán Ježíš kdysi řekl, to čiňte na mou památku, abyste na mě nezapomněli. Ano. Nebo apoštol Pavel říká, kdykoliv jíte tento chléb a pijete tento kalich, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Nevím jak vy, ale já slychávám tu a tam, někdy častěji, někdy méně, že bychom měli večeři Páně slavit častěji, že jednou za čtvrt roku je málo, tak já nevím, ale v každém případě není od věci, když o ní přemýšlíme častěji a možná, jak říká služebnice Páně, třeba i každý den a možná hodinu. Přemýšlet o tom, co pro nás znamená oběť Pána Ježíše Krista. Kdybych se vás tak, jak jsem řekl teď tu poslední větu, i zeptal, ano, co pro nás a jak rozumíte tomu, že Pán Ježíš Kristus jako Boží syn položil za nás život, tak to je téma, už bych nemusel mluvit nic jiného, ale to je téma velmi široké a hluboké. A apoštol Pavel v 1. Timoteovi, ano, prvá epištola k Timoteovi, 3. kapitola, verš 16. Pokud máte Bibli, najděte si ji a přečtěte spolu se mnou. Vpravdě veliké je tajemství pobožnosti, že Bůh byl zjeven v těle. To je, jen to zkuste domyslet, jestli se vám to nezdá, ten termín a ten citát. Tajemství pobožnosti, že Bůh je zjevený v těle. Nemyslím, že to je tajemství, které Pán Bůh vytvořil, abychom my lidé na něco důležitého nepřišli. Že to je tajemství, které Pán Bůh nechce, aby bylo odhaleno, ba naopak. Ale pro nás je to něco nepředstavitelného, když si uvědomíte, že Bůh, který stvořil všechno, který stvořil vesmír, ten obrovský vesmír, ty miliardy galaxií, ten Bůh, který stvořil svět, ten nádherný svět, který se dnes nebo touto dobou na jaře probouzí. Když Bůh stvořil člověka, každou buňku v našem těle, a když čteme v Božím slově, že Bůh tvořil vlastně, jak? Slovem. Tak nad tím žasneme a říkáme si to, jaký musí být ten Bůh, který dokáže říct slovo, buď světlo, a bylo světlo. Že? Buď obloha, a byla obloha. Ukaž se místo suché. Chápete,
co se vlastně muselo dít na světě, když Pán Bůh řekl, ukaž se místo suché, celá země byla jeden obrovský oceán. A najednou se jednoduše měla ukázat země. Umíte si to představit? Tu bouřku, která byla to obrovské vlnobití a co se vlastně všechno dělo? Jo, on řekl a stalo se. A pak řekl, ať je život v moři, ať je život ve vzduchu, zvířata, všechno to. A Pán Bůh to tvořil jak? Slovem. Na člověku si dá velmi záležet. Stvořil ho z prachu země, vytvořil postavu člověka a dechl do něho dech života. A člověk se stal živým tvorem nebo živou duší. Představte si ten Bůh, který toto všechno dokázal. Umíte si představit, kolik vám dá námahy, než jste postavili chalupu, kolik dá práce jenom opravit auto, nejenom ho sestavit a postavit. Všechno trvá. Jak vás bolí, když máte na zahrádce udělat všechno to potřebné na jaře, aby tam přišla, aby se tam objevila úroda. A on řekl a stalo se. To je úžasné. Umíte si představit, jaký ten Bůh je? Máte o něm vůbec nějakou představu? No já musím říct, je to pro mě tajemství. Já si to neumím představit. Boha, který stvoří obrovitánský vesmír, ty úžasné světy, ten nekonečný prostor a ty roztroušené galaxie a tento Bůh je někde, má někde nějaké místo, odněkud vládne a tento Bůh stvořil mě i tebe. A nakonec, a to je to, o čem chci dnes spolu s vámi přemýšlet, tento Bůh se stal člověkem jedním z nás. Stal se člověkem, který chodil na tomto světě, lidé žasli, když on dokázal utišit bouři. Podívejte se, že na Genezareckém jezeře. Když dokázal lidem, kteří měli nevyléčitelné choroby, vracet zdraví. Když dokonce křísil mrtvé. Vzpomínáte si, které mrtvé Pán Ježíš Kristus křísil? A kolik jich bylo? Jeden? Dva? Nebo víc? Mládenec, když ho nesli, znajím, vidíte? Ta druhá to byla? Děvečka, ano, dcera? Jajrová, výborně. A ten třetí byl? Lazar. A lidé si říkali, to je něco naprosto neslýchaného. Ano, Pán Bůh dělal, Pán Bůh v těle, Pán Ježíš Kristus jako člověk dělal věci, nad kterými lidé žasli, ale my dnes žasneme ještě nad něčím jiným, že tento Bůh, který všechno může, kterému se smáli lidé, sestup z kříže a my ti uvěříme, si to nechal líbit. Že ten Bůh v těle si nechal nasadit trnovou korunu. Nechal se bičovat. Nechal si těmi důtkami vyškubávat maso z vlastního těla. Nechal si plivat do obličeje. Lidmi, jako jsme my. Prosím vás pěkně, máte ve zvyku o těchto věcech přemýšlet? A myslíte, že to stojí za to o tom přemýšlet? Bůh se stal člověkem a on si toto všechno nechal líbit. Ten, kdo všechno může. A musím znovu říct, tak jako apoštol Pavel, to je pro mě tajemství, já to neumím pochopit. V touze věku tam je napsáno, že andělé žasli, když viděli to, co viděli. Víte, jsou v Biblii jenom některá podobenství, příklady, symboly, obrazy, které nám trošičku pomáhají odhalit to tajemství, jak nás musí mít Pán Bůh rád, že se stal člověkem a umřel za nás. Skutečně jsou to jenom obrazy a symboly. Když si vezmete třeba obětování beránků a obětních zvířat a podobně, mohli bychom tady celou řadu věcí vzpomínat, ale já bych dnes dopoledne chtěl vzpomenout jenom jednu zkušenost ze Starého zákona, na které můžeme aspoň trošku pochopit, co pro nás Pán Bůh udělal. A to je zkušenost popsaná v prvé knize Mojžíšově 22. kapitole. Vzpomínáte si, co tam je?
Prvá Mojžíšova, najděte si spolu se mnou, prvá Mojžíšova 22, budu číst od prvého verše. Tady je napsáno, po těch událostech chtěl Bůh Abrahama vyzkoušet. Řekl mu, Abrahame, ten odvětil, tu jsem. A Bůh řekl, vezmi svého jediného syna, Izáka, kterého miluješ, a odejdi do země Moria a tam ho obětuj jako oběť zápalnou na jedné hoře, o níž ti povím. A pak je tu napsáno, že za časného jitra osedlal Abraham osla, vzal sebou dva své služebníky a svého syna Izáka, naštípal dříví k zápalné oběti a vydal se k místu, o němž mu Bůh pověděl. A když se Abraham třetího dne rozhlédl a spatřil v dálce to místo, řekl služebníkům, počkejte tu s oslem. Já s chlapcem půjdeme dále, vzdáme poctu Bohu a pak se k vám vrátíme. Abraham vzal dříví k oběti zápalné, vložil jej na svého syna Izáka, sám vzal oheň a obětní nůž a šli oba spolu. Tu Izák svého otce Abrahama oslovil. Otče, ten odvětil, copak, můj synu? Izák se otázal, hle, oheň a dříví je zde, kde však je beránek k zápalné oběti? Na to Abraham řekl, synu můj, Bůh sám si vyhlédne beránka k oběti zápalné. A šli oba spolu dál. Když přišli na to místo, o němž mu Bůh pověděl, vybudoval tam Abraham oltář, narovnal dříví, svázal svého syna Izáka do kozelce, položil ho na oltář, nahoru na dříví, i vztáhl Abraham ruku po obětním noži, aby svého syna zabil jako obětního beránka. A v tom na něho z nebe volá Hospodinův posel. Abrahame, Abrahame! Ten odvětil, tu jsem. A posel řekl, nevztahuj na chlapce ruku, nic mu nedělej. Právě teď jsem poznal, že jsi bohabojný, neboť jsi mi neodepřel svého jediného syna. Abraham se rozhlédl a vidí, že vzadu je beran, který uvízl svými rohy v trnitém houští. Šel tedy, vzal berana a obětoval ho v zápalnou oběť místo svého syna. Tomu místu dal Abraham jméno Hospodin vidí. Dosud se říká, nahoře Hospodinově se uvidí. Bratři a sestry, to je úžasná zkušenost, co tady čteme. Víte, zase v první knize z té pentalogie Drama věku, Matriarchové a proroci, tak tam je napsáno, že i nad tím, co viděli, co zakoušel Abraham, žasli andělé a nerozuměli tomu, že to je vůbec možné. Je tam dokonce napsáno, že zkouškou, které byl podrobený Abraham, ta se nedá srovnat s tím, čím prošli naši první rodiče. Našim prvním rodičům pán Bůh řekl, nebudete jíst toho stromu, který je uprostřed ráje. A Adam a Eva neposlechli. Abraham dostal jiný příkaz od pána Boha. Běž a obětuj mi v oběť zápalnou svého jediného syna, toho, kterého miluješ, Izáka. A Abraham šel a byl hotový přinést tu oběť. Umíte to pochopit? Chtěl bych, abychom dnes malinko o tom popřemýšleli. Je tu napsáno hned na začátku ve verši prvém, že po těch událostech chtěl Bůh Abrahama vyzkoušet. Bylo by to dobré si trošičku připomenout, po jakých událostech. Jen si promítněte ve své paměti, jak znáte ten Abrahamův příběh. Po jakých událostech. Abraham byl člověk, jak říkáme, otec víry, upínají se k němu všechna monoteistická náboženství, že?
Židé, Mohamedáni, křesťané vidí v něm praotce a vzor víry a my o něm víme, že v jisté době mu Pán Bůh řekl, aby vyšel z Ur Kaldejských a stěhoval se. Bylo mu tenkrát zhruba 65 let. Umíte si představit, když Abrahamovi Pán Bůh řekne, už jsi zabydlený, máš majetek, máš služebnictvo, hleď, co říkáš tomu? Budem se stěhovat. Kam? Já ti ukážu. A on se stěhoval někam, kam neví, kde nevěděl, kde bude bydlet, kde zapustí kořeny. Strávil nějakou dobu se svým otcem Táre, že? Na severu Mezopotámie, ale asi se rodině moc nechtělo a Pán Bůh i tam odsud, nakonec po smrti Táreho, vyzval Abrahama, aby pokračoval v pouti. To je nekonečná cesta, neumím si teď představit, ale představte si, cestuje z Uru, někde tam z dolního toku Eufratu a Tigridu, úplně nahoru, že? A potom zase nazpátek do Palestiny. No dobře, když toto všechno pomineme, Abraham měl velké majetky, nebo velký majetek, měl spousta služebníků, počítá se kolem 70 lidí, se starali o to, co měl Abraham, to byl velký a bohatý kníže, ale jednu věc neměl. A co to bylo? Co neměl Abraham? Děti neměl. Co je mi platné, Pane Bože, všechno to tvoje požehnání, když nemám dědice, k čemu je mi to dobré? A Pán Bůh mu řekl, Abrahame, podívej se na nebe, vidíš, kolik je tam hvězd, tolik budeš mít dětí. A podívej se, kolik je písku v moři, tolik budeš mít ty dětí. A je o Abrahamovi napsáno, že tomu uvěřil. Jenomže čas běžel. A když už jim bylo hodně, hodně let, tak Sára říká, Abrahame, Pán Bůh ti sice slíbil dědice, ale vidíš, já nemám děti. Nechceš se oženit s mojí služebnou. A tak se Abraham oženil s Agar. A víte, jak to všechno dopadlo. Narodil se mu syn, Izmael, ale nebylo to šťastné, vůbec ne. A Pán Bůh mu nakonec říká, Abrahame, Sára bude mít děti. Vzpomínáte si, kolik měla Sára tenkrát let? 90 let. A Abrahamovi měl necelých 100. A teď si představte, v tomto věku, když Sára se tomu smála, říká, to není možné, já už nemohu mít děti. Ale ona skutečně do roka porodila. Víte, jsou věci, které se neumím představit, a to je jedna z nich. Také se dovídáme v první knize Mojžíšově, že Abraham, když přišel do Egypta a později k Abimelechovi, že věděl, že se Sára, jeho manželka, bude velmi líbit lidem a bohatým lidem prostě v tom místě, kde bydlel. Víte, kolik mohla mít Sára tenkrát roku? Zase, kolem 70. V 70 letech byla Sára tak atraktivní, že Abraham měl o ní strach. Ale tady už se zdálo, že je to věc naprosto nemožná, aby Sára rodila. A jí se přesto narodil syn. Dali mu jméno Izák. Smíšek. Přinesl jí mnoho radosti. Ano. A když už chlapec docela dospěl, to bylo Abrahamovi 100 let, když se narodil, a v Patriarších tam tuším čteme, že když bylo Abrahamovi 120 let, prožil tu zkoušku, o které tady čteme ve 22. kapitole. To znamená, že skutečně tomu mládenci mohlo být tenkrát asi těch 20 let, kdy Abraham mu řekne, Pán Bůh řekne Abrahamovi, Abrahame, vem toho svého syna Izáka, toho, kterého miluješ, a běž a obětuj ho v oběť zápalnou. Pán Bůh takhle promluvil k Abrahamovi v noci. A teď, abychom pochopili
předbíhám. Cituji tento oddíl právě o Velikonoci, když si připomínáme to, co Pán Bůh pro nás udělal. Když hovořím o Abrahamovi a možná probouzím vaše rodičovské city, přemýšlejte o Pánu Bohu. Co to bylo, že obětoval a dal svého syna? To jsou jenom pouhé obrazy toho, co se vlastně stalo de facto, co Pán Bůh udělal pro vykoupení nás, hříšných, bídných, chybujících lidí. Když v noci k němu Pán Bůh promluvil, jinak mimochodem v kradické Bibli, tam je napsáno, že Pán Bůh mu řekl takto: Abrahame, vezmi nyní svého jediného syna Izáka, kterého miluješ, a tak dále. Tam je to nyní. Kdo máte kralickou Bibli, přečtěte si to, tam to je. Jinak říká mu: Abrahame, neotálej moc. Teď zbal se a běž. A Abraham to udělal. Vzbudil svého syna Izáka. Izák byl zvyklý asi chodit s tatínkem na různá místa, kde postavili oltáře a obětovali Pánu Bohu. A tak to pro něho nebylo nic divného. A Abraham připravil dříví, vzbudil svoje dva služebníky. Koho zapomněl vzbudit? Manželku. A tušíme asi proč, vidíte. Umíte si představit, co by mu Sára řekla? Ta Sára, pro kterou byl ten mladík radostí, možná tou největší a jedinou. Víte, kdyby Pán Bůh řekl Abrahamovi: Abrahame, obětuj mě všecka svoje stáda. Byl by to pro Abrahama problém? Kdyby mu řekl cokoliv, kdyby Pán Bůh Abrahamovi řekl: Abrahame, obětuj svůj vlastní život. Dej svůj vlastní život za mě. Udělal by to? A řekněte, bylo by to pro něho těžší anebo lehčí, než obětovat svého syna Izáka, kterého miloval. Víte, jsou věci, které, nad kterými potřebujeme přemýšlet, protože to, co se stalo na Golgatě, když Bůh obětoval svého syna, skutečně jenom v malé míře můžeme pochopit na obrazu tady toho, co prožil Abraham, když měl obětovat svého jediného syna. Žasneme nad tím a říkáme si, kdybych já byl na jeho místě, tak si řeknu: mě snad šálí smysly, to není možné. Pane Bože, jestli ty chceš po mně smrt mého syna, abych já zabil svého syna vlastní rukou, to asi nejsi ty, protože co by vás napadlo okamžitě? Co říká jedno z desatera Božích přikázání? To je asi to první, co by nás napadlo, vidíte? Jak můžeš po mně chtít smrt mého syna? A mimochodem, nikde v Biblii není napsáno, že by Pán Bůh chtěl a přijímal oběti lidské. To pohané to dělali, to je pravda. Molochovi obětovali vlastní děti. Pán Bůh nevyžadoval nikdy smrt člověka jako oběť. Když vyžadoval člověka a lidskou oběť, pak to byla oběť do služby, pak to bylo oběť odevzdání. Tak jako byl obětovaný třeba Samuel, jako dítě, ano, ale nikdy to nebyly krvavé oběti, prostě rodiče, kteří přinášeli svoje děti, to nikoliv. Tak to bylo mezi pohany. Ale Pán Bůh najednou chce něco takového, co viděl Abraham v té době kolem sebe. Ale pro mě je to záhadou, ale jenom tuším, že musel mít nějakou jistotu, že k Abrahamovi mluví Hospodin a že k němu nemluví ďábel třeba. Poznal jeho hlas a byl rozhodnutý Pána Boha poslechnout. Asi by bylo dobře, abychom i my tak měli jasno ve svém povědomí, kdo k nám mluví. Když slyšíme takové ty dva hlasy, jednou nám říká někdo: udělej něco, a můžeme dobře vědět, jo, máte v sobě takový pořádek v tom vlastním srdíčku. Když vám promluví v tom vašem svědomí ten Boží hlas, vy víte, jo, ano, to je od Pána Boha. A nebo také uslyšíte ve svém svědomí nějaký jiný hlásek. Vyznáte se v tom, co je od koho.
Abraham se v tom vyznal. A věděl, měl jistotu, že Pán Bůh po mně chce něco, na co já sice nemám sil, ale co jsem rozhodnutý udělat. A pak tady čteme dál, že tedy spolu s těmi služebníky a s tím Izákem, s tím dřevem, putovali z toho místa, kde bydlel, ano, můžete si najít na mapě to místo, Bersabé je uprostřed judské pouště na jihu a vzdušnou čáru do Jeruzaléma, k hoře Moria, tam, kde byl nebo měl být Izák obětovaný. Vzdušnou čárou je to asi 70 kilometrů. Tak si představte, jak dlouho musel jít Abraham. 3 dny pěšky šli z Bersabé k hoře Moria. A po 3 dnech, když z dálky uviděl to místo, tak řekl služebníkům, zůstaňte tady a my se synem půjdeme dál. A všimli jste si jedné velmi důležité věci. Ve verši 5. je napsáno, počkejte tu s oslem, já s chlapcem půjdeme dále, vzdáme poctu Bohu a co dál? A pak se k vám vrátíme. Řekněte mi, jak mohl Abraham vědět, že se s Izákem vrátí? Když přece sám byl připravený Izáka obětovat. Máte na to biblickou odpověď? V epištole Židům je napsáno, že on věřil, že ho Pán Bůh vzkřísí. No to je něco. Řekněte mi, kde na to přišel Abraham? Víte, my dneska víme a věříme ve vzkříšení, protože Pán Ježíš sám vstal z hrobu, vzkřísil, jak už jsme řekli, ano, i 3 z Nového zákona. My už víme jako o vzkříšení, ale Abraham, jestli pak slyšel něco o vzkříšení? Aspoň nic v Biblii o vzkříšení nečteme. Ale dejte si dohromady to, co Pán Bůh řekl. Na jedné straně Pán Bůh řekl, a to je kousek předtím, proto je důležité číst Bibli v kontextu. Poté, když se mu narodil Izmael, tak Pán Bůh říká Abrahamovi, Sára bude mít děti. A když se narodil Izák, v Izákovi bude to prostě to tvoje pokolení a z Izáka přijde z toho pokolení a z jeho dětí přijde Mesiáš. Jak si to mohl dát dohromady, když najednou Pán Bůh říká, Izáka mi přinést jako oběť. Pane Bože, na jedné straně říká, že tady to je vlastně ten dědic a teď chceš, abych ho zabil. Jedině tak, jak to čteme v epištole Židům, Pán Bůh dal Abrahamovi jako otci víry prožít něco, na čím žasneme i my. Ano, věřil něčemu, nebo věřil tomu, co Pán Bůh řekl, i když tomu nerozuměl a jediné řešení bylo, Pane Bože, ty mi ho musíš vrátit jako vzkříšeného. My se k vám vrátíme. Umíte si představit, jak stejně, ale ta jeho Abrahamova víra, jak rostla nebo jak se měnila, když v patriarších tam čteme, že 3 dny, které prošel s těmi svými učedníky, služebníky a s Izákem, tak vlastně celou dobu mlčeli a že Abraham neustále čekal nějaký jiný další pokyn od Boha. Že mu Pán Bůh řekne, Abrahame, už si zašel hodně daleko, vidím, že jsi ochotný toho Izáka obětovat, tak zkouška už je u konce. Ale nic takového nepřicházelo. Po 3 dnech se blíží k tomu místu, které vidí z dálky, a pořád nic. A tak tedy vezme to dřevo, naloží ho na Izáka. Napadlo mě, proč Abraham bral to dříví z toho osla a nakládal ho na Izáka? Napadlo vás něco? Proč musel Izák nést to dříví na zádech? A co nám to chce říct? Bible je plná obrazu a symbolu. To je obraz kříže Pána Ježíše. Pán Ježíš, ten Boží syn,
Ne Abrahamův, ale Boží syn nesl ten svůj kříž na sobě, ten popravčí nástroj. A taky Izák se stal symbolem Pána Ježíše. Přinesl si tedy to popravčí náčiní sebou až tam. A vzpomínáte si, když to břemeno nese ten Izák, tak si říká, otče, ty máš oheň, já nesu dřevo, ale kde je ten beránek k oběti zápalné? To je něco, co ho muselo nesmírně drásat. To je něco, co si neumím domyslet. A když jsme tady před časem si ukazovali ty některé obrázky Rembrandta, možná si vzpomenete ještě na ten obrázek obětování Izáka, vzpomínáte si na něho? Jak je to je škoda. V odpoledne vám ho promítnu. Je to obraz Abrahama, který je vnitřně naprosto rozpolcen. Je tam vidět, ten malíř to vystihnul úžasným způsobem. Svázaný Izák je položený na oltáři, na tom dřevě. A teď Abraham, který levou rukou pevně drží tvář svého syna, v tom ten malíř vystihnul to napětí v té ruce, která drží tvář Izákovu. A v pravé ruce má ten obětní nůž připravený toho svého syna zabít. Ale ta ruka je jiná, je úplně volná, protože v té chvíli se dotýká té pravé ruky anděl. A zase ne takovou nějakým silným způsobem chtěl by zabránit třeba rozlobenému vrahovi, který chce někoho zabít. Ale sotva se dotýká té ruky, tak Abrahamovi ten nůž z té pravé ruky vypadává. A tam je to vidět, jak ten Abraham v jedné ruce tu levou má sevřenou a tu druhou úplně volnou. Zkusili jste to někdy? Umíte si představit, že v jedné ruce držíte něco naprosto pevně a druhou máte s chvěním a plnou citu a nejistoty? Bývá to tak? A nebo to bývá úplně naopak, že když jste uvolnění a když jste sevření a tak svíráte pěsti obě dvě a ne jednu ano a druhou ne. Ale ten umělec chtěl ukázat právě na to, co Abraham prožíval. Na jedné straně, ano, on nechtěl, aby ho ani ten Izák viděl, když mu bude mít ublížit. A na druhé straně ta ruka, která to nebyla schopna udělat prostě. Ale on to udělal. On byl hotový toho svého syna obětovat. A v té chvíli přichází Boží posel, zastavuje Abrahama. Abrahame, Abrahame, nedělej nic svému synovi. A teď je tam napsáno, teď jsem poznal, cože vlastně Pán Bůh poznal. Teď jsem poznal, že jsi bohabojný, neboť jsi mi neodepřel svého jediného syna. My bychom mohli říct, poznal jsem, že mě máš rád víc jak své dítě. Poznal jsem, že mě máš rád víc jak svoje dítě. Jo, to je téma k přemýšlení, jak je to s náma? Koho máte rádi víc? Máte rádi svoje děti? Umíte si představit, že byste jim takovým způsobem ublížili? Byli byste ochotni své děti obětovat? Víte, kolik lidí právě proto, že miluje své děti, tak raději snesou, že ty děti zůstanou, že půjdou na zahynutí a neudělají pro ně nic a neodevzdají je Pánu Bohu. Ale u Abrahama je to úplně naopak. Četl jsem takovýto citát. Chceš-li, aby tvoje děti byly v nebi, pak je miluj méně než Boha. Je na tom něco, vidíte. Chceš-li, aby byly tvoje děti v nebi, pak je miluj méně než Boha. A nebo jiný. Zůstane ti jen to, co jsi ochotný Bohu darovat. Abraham daroval Pánu Bohu to nejdražší, co měl. Nic víc neměl. A je to zvláštní, že Pán Bůh vždycky položí ruku na to, co my lidé máme rádi nejvíc. Vzpomínáte si, když Pán Bůh oslovil toho, Pán Ježíš oslovil bohatého mládence a řekl mu, tak prodej svůj statek, rozdej ho chudým.
Abrahamovi to neřekl. Řekl to tomu mladíkovi, který na těch penězích a na tom bohatství, co? Lpěl. To bylo to jeho. Pán Bůh sahá přesně na to, co máme rádi, co si přivlastňujeme, co si myslíme, že je naše, že nám patří. Abraham takový vztah měl ke svému synovi. A přesto ho byl ochotný dát Pánu Bohu. V tom poznal Abraham, že je, Pán Bůh poznal v Abrahamovi, že je bohabojný, protože, víte, na druhé straně si říkám, co pak Pán Bůh to nevěděl už dřív, že je Abraham bohabojný? Co myslíte, věděl také Pán Bůh o třeba Jobovi, že zůstane věrný a přes všechno utrpení a bolest a ztráty, které prožil? Věděl to nebo nevěděl? Tak proč nakonec taková zkouška? Takže to má smysl. Má to smysl dnes pro nás. Má to smysl pro celý vesmír, pravda, že? My, když přemýšlíme dnes o tom, co Abraham byl ochotný podstoupit, proto vzpomínám tento oddíl. Ano, na základě toho můžeme alespoň malinko, v jistém obraze, přiblížit svou schopnost pochopit věci tomu, co pro nás udělal Bůh. My jednoduše čteme verš Jan 3.16. Neboť tak Bůh miloval svět, že syna svého jednorozeného dal, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh miloval svět, ano, ale dochází nám to vůbec. Není to pro nás tajemství. Tajemství, na které můžeme přijít a tajemství, o kterém máme přemýšlet a nad čím máme bádat. Tajemství, o kterém máme také druhým lidem svědčit, o kterém máme mluvit. A možná, že v určitém slova smyslu něco takového v určitých obměnách a barvě nám dá také Pán Bůh prožívat. Nejednou Pán Bůh sáhne na to, o čem si myslíme, že je naše, jenom proto, abychom si my sami uvědomili, jak moc o Pána Boha stojíme a jestli ho opravdu milujeme. Bratři a sestry, Velikonoce, využijeme je nejenom k tomu, že můžeme být spolu, ale také i k přemýšlení o tom, co Pán Bůh pro nás udělal. Pán Bůh za nás dal svého jediného syna. Kolikrát se mě stalo mezi lidmi v debatě, že se jim zdálo, je to nespravedlivé, jak je to možné, že Pán Bůh, Otec, dá v oběť svého syna. Někdo jiný za něho vyřešil ten problém. Takže syna obětuje, ale sám je z obliga. Nenapadlo vás někdy něco podobného? Víte, tady ten Abrahamův příklad nám opravdu pomáhá věci pochopit trošičku jinak a z jiného úhlu. Žasnu nad Izákem, který se nechal ve 20 letech svázat a položit na oltář. To byl úžasně poslušný chlapec. A věřím tomu, že Abraham Izákovi řekl, Izáku, víš, já tomu nerozumím, co po mně Pán Bůh chce, ale jedno věřím, Pán Bůh nikdy nelže. A když Pán Bůh mi řekl, že tě mám obětovat, tak to udělám. Ale Pán Bůh předtím slíbil, že z tebe přijde Mesiáš. Víš, jediné, co mi z toho vyplývá, je to, že Pán Bůh tě vzkřísí. Ale já takovou zkušenost nemám. Je to něco, co máme asi zakusit, čím máme projít. A představte si, ten Izák to vzal, co mu táta mluvil. Bratři a sestry, i tak se my jako rodiče často chvějeme, něco vyprávíme svým dětem, vyprávíme i o tom, co nám Pán Bůh sdělil, co po nás chce, předáváme víru z generace na generaci a takhle se chvějeme, jestli to ti mladí vezmou nebo ne. Ale u Izáka máme napsáno, že ten chlapec to vzal, že se nechal svázat, že byl poslušný. Ano, i Boží syn byl takto poslušný. Vzal ten úděl na sebe. V podstatě my říkáme, že Abraham byl otcem víry, ale on je také i příkladem poslušnosti, protože víra a poslušnost patří dohromady.
A tak zkusme i tyto Velikonoce přemýšlet jak o oběti Pána Ježíše, Pána Boha, tak i o svém údělu a úkolu jako rodičů. A také o své ochotě a o své důvěře, o své víře i o své poslušnosti. Protože jedno, druhé i to třetí, to je to, co potřebujeme budovat a co Pán Bůh na nás sleduje, tak jak to sledoval na tom Abrahamovi. Abrahame, nyní jsem poznal, že jsi člověk bohabojný, kež by to Pán Bůh řekl o každém z nás, o mně, o tobě i o našich dětech. Amen.